Podepsal jsem na 2,5 roku. Tak vyznávám útočný styl fotbalu a nejradši hraju na kraji obrany, kde se dostávám do centru a pokud možno i do střelby. Znamená to pro mě takový trošku restartování kariéry, protože začátek byl docela slibný, ale pak se mi to zadrhlo, přestup do Sparty moc nevyšel a ani restart v Ústí nebyl takový, jaký jsem si představoval, takže doufám, že se mi bude co nejvíc dařit a budeme se na konci sezóny hradovat z postupu. Osobně jsem znal pouze Bederku, s kterým jsem hrál vlastně půl roku ve Spartě a ostatní kluky jsem znal vlastně jenom třeba z druhé ligy, když jsem proti ním hrál za Ústí. Tak už jsem se zahrál s Teplicema, takže vím, co to je, ale nikdy jsme ho vlastně s Teplicema nevyhráli, takže na obhajobu se těším. Tak asi, abych jich chodil na zápasy co nejvíc, aby podporovali, věřili nám a doufám, že se jim za to vděčíme. Jsme domluveni, že testy budou probíhat zhruba 14 dnů. Odehrajou tady 3 zápasy a pak se uvidí, jestli zůstanou. Já myslím, že jedna z mých silnějších stran je rychlost a ta technika. Takže asi tady ty dvě. Vlastně po dohodě s trenérem Havancem jsme se bavili, že by bylo dobré, kdybych šel někam na hostování a Hradec je zdal jako dobrá volba, protože chtějí postoupit a já myslím, že tam do té první ligy patří. Tak nejoblíbenější post je asi kraj obrany, pravý, a můžu hrát i na kraji zálohy. Tak když mi to vlastně pan trenér Pilný a pan Jukl řekli, tak jsem byl velice rád. Tento půl rok, který jsem odehrál v juniorském týmu, z mého hlediska byl pro mě docela úspěšný. Dal jsem 7 branek, na některé branky jsem nahrál, takže jsem za to strašně rád a tato zpráva mě velice potěšila. Tak to zranění bylo docela nepříjemné, vypadl jsem asi na 3 týdny. Měl jsem nějaký přetížený kotník, doteďka nevím, co s tím pořádně bylo, ale teďka už je všechno v pohodě a jsem fit. Tak fotbalový vzor, hodně mě toho naučila moje rodina vlastní, ať to byl můj strejda anebo můj bratr. A asi z těch nejznámějších týmů na světě, jako je třeba Barcelona, tak tam to je samozřejmě Messi. Taky z Bayernu je to Mario Götze, z Dortmundu Marco Reus nebo ještě z Barcelony Andrés Iniesta. Tak všem fanouškům bych vzkázal hlavně hodně zdraví do nového roku a aby jsme společně za půl roku spolu oslavili postup do první ligy a aby jsme taky došli co nejdál v MOL Cupu. A ať nás podporujou, co nejvíc to jde, a myslím, za toho doufám odvděčíme dobrými výkony. Těšilo mě to, samozřejmě je to taková odměna za tu moji práci, kterou jsem poslední 2 roky udělal. A takže jsem se rozhodl to zkusit a přijmout tu výzvu a zkusím se tady o to porvat. No. Rodina mi to přeje a podporují mě a přeji mi úspěch, aby se mi to tady povedlo. Jo, tak to první jsem nevnímal moc dobře, protože tam jsem v 15. minutě musel odstoupit pro zranění, to bylo vlastně na to naše otevírání té tribuny. Tam jsme Hradec porazili, myslím, 4-1, takže to pro nás byl jako hodně úspěšný zápas, ale pro mě osobně moc ne, protože já jsem musel ve 14. nebo v 15. minutě odjet na ringy na nemocnice. Jo, tak těším se určitě. Jsou to všechno týmy, proti kterým jsem jakoby za stolikrát ještě nenastupoval, takže se těším na to srovnání a uvidíme, jak se prosadím. Jo, tak já musím říct, že s Tomášem jsem hrál už někdy od žáků, od přípravky
a chci mu hrozně poděkovat, protože zatím je tady pro mě oporou a všechno mi to ukazuje, jak to chodí, a takže asi určitě jo.